Jan Švankmajer je znám především jako režisér, scénárista a výtvarník svých filmů, ale stejně zásadní je i jeho volná výtvarná tvorba. Náhle upoutali mou pozornost lehké kroky na sousedním schodišti. Ihned jsem poznal, že je to Asher. Tak ty jsi to neviděl. S těmi slovy zastínil opatrně lampu, přistoupil chvatně k jednomu z oken a otevřel je do kořán vstříc bouři. Je autorem objektů, koláží, grafiky, četné jsou rovněž jeho texty a scénáře, návody k taktilním akcím, které jsou výsledkem taktilní experimentace. Surrealismus není umění, že jo? Surrealismus je určitý životní postoj, postoj k životu, postoj ke světu. A to konvenovalo stále jako velice silně s mým pohledem na umění, protože, abych byl upřímný, tak mě umění moc nezajímá. Jako specifická lidská činnost. Jo. To si myslím, že jsou zajímavější lidské činnosti, než je umění. Jo. Mě zajímá imaginace. Zásadním předělem je pro Jana Švankmajera odvrat od ortodoxního informelu a objevování rudolfínského manýrismu v polovině 60. let. Objekt, že jo, mě zaujal jako, jako technika, jako trojrozměrný objekt, ne socha, ale objekt. Objekt dělaný z asambláže, z používání zlomků reality a tak dále. K Archimboldovi, že to samozřejmě vedlo. Ta kumulace těch objektů, které vytvářejí něco jiného, ta metamorfóza té lidské hlavy nebo lidské postavy, prostě je fascinující. Moje volná tvorba velmi úzce souvisí s mojí filmovou tvorbou. Buď z ní přímo vychází, anebo ji předchází. V roce 1967 jsem například natočil film Historia nature a na ní navazuje potom celý cyklus koláží, grafik a objektů s tematikou fantastické zoologie. Nebo zase obráceně moje taktilní experimentace předcházela filmům jako Zánik domu Asherů nebo v jedné epizodě zase s možností dialogu a samozřejmě s Piklencům slasti, že jo. Vůči systémům, na nichž skomírá konzumní společnost, působí obrazy Evy Švankmajerové rozkladní. Malba klade pod tradiční i modernistické krásno nálože výsměchu. Ten, kdo se vzpírá zpytomění, snadno pochopí tajemství těchto her. Její obrazy zpočátku falešně naivizující, že velmi brzo vlastně nabývají už v průběhu 60. let zcela osobité polohy v tom, jak si Mališka přisvojuje a interpretuje, ten moment interpretace je ostatně důležitý u Švankmajera v surrealismu obecně, interpretuje staré postupy, které jsou zcela neumělecké, skrývačky nebo takzvané zuchebilny. Že... Thank you.
že ty obrazy jsou přeludné v tom smyslu, že jsou dokonale namalované technicky, že používá iluzivního rukopisu, hladkého rukopisu. Jsou tam jakoby pletence často hmotných i kosmických materií, které vanou, které se zauzlují, které vyjadřují tu velmi, řekla bych, neidylickou podobu světa, tak jak ji ona vidí. Začátkem 70. let se Jan Švankmajer pouští do rozsáhlého projektu. To byl takový šílený projekt vytvořit jakousi encyklopedii alternativního světa. Takže jsem nakoupil jsem Majers lexikony, Brockhausy starý, že to stálo v té době pár korun. A začal jsem je přestřihovat a přelepovat prostě a vytvářet jakýsi novou encyklopedii obrazovou, nebo Bilder lexikon, jakýsi Švankmajers Bilder lexikon. A začal jsem vytvářet teda zoologii, botaniku, ale pak jsem přišel na architekturu, antropologii, geografii, geologii, techniku. A najednou se, jak se to rozrůstalo, prostě začaly vznikat desítky a desítky koláží. Já jsem říkal, no ale to je práce na celý život vlastně. Pro mě animace je magie, že? Protože to není pohybování, to je oživování. Čili to je vlastní magie. A to jsem vždycky se snažil a snažím ve svých filmech ne pohybovat těma předmětama, ale oživovat je a hledat jejich vnitřní život. Všecko se to dá vlastně převést na jmenovatele hry, to, co dělám. A samozřejmě jde o hru, teda hazardní, že jo. To jsou všecko hazardní hry, tak jako všechny dětské hry jsou hazardní, že jo. Protože jde vždycky o všecko, nejde o koketéry. Thank you.